Těpéda ten mozky, je úterý a dneska mají svátek všichni Felixové. Píseň jsem připravil a tady je. Včera večer se na televizi díval Felix. S napětím sledoval seriál Akta X. Najednou slyší, jak ho zvenku někdo volá. Vykoukne z okna ven a tam stojí Malter a Skaliová. Všechno nejlepší, Felixi. Ježišmarja, to jsem nečekal, přátelé, tak to máme i tohle. Hmm. Tak jestli tady jako Felixe, tak mu to pošlete a já jdu taky někam asi. Ježišmarja.